Tomáš mě do programu napsal takový pěkný titulek Úspěšné plánování. Když vlastně na meetupu byla nedávno ta výzva, ať kdo chce, tak se jako přihlásí s nějakou přednáškou, že ideální tady příležitost je k bilancování a k tomu, co se podělalo, tak jsem právě soudil, že toto by mohlo být vhodný téma, tak se to jmenuje Úspěšné plánování. Já se zeptám, kdo z vás dělá práci agenturního typu, to znamená, že dělá projekty na zakázku. No, nedělá na produktu. OK. Nechte ruce nahoře. A komu z vás se daří úspěšně plánovat a držet všechny deadline? Hezky, Milan, super. Tak jo, pak se zeptám, jak to děláš. Tak jo. Já tady mám takový tahák. Tak ve stručnosti náš příběh. Já jsem Adam, frontend designer, dělám ve Vision Apps, děláme práci agenturního typu. To samozřejmě sebou nese to, že ta práce se nedá úplně někdy předvídat. Jo, projekty chodějí nebo nechodějí, dělají se různý změny a tak dále. A vy se s tím musíte nějak poprat, abyste vlastně dodávali všechno, co slíbíte včas a ve vynikající kvalitě. Řekněme, že kvalita byla vždycky tak nějak naším jakoby krédem nebo něčím, na čem nám hodně záleželo, ale s postupem času, jak jsme dělali větší a větší projekty a vlastně s čím jsme i založili tu firmu, tak jsme zjistili, že tady jaksi ta práce, to je jedna věc, ale nejmenší díl je to plánování odpovědný, to řízení těch projektů vlastně a řízení těch lidí a tak dále. Jo. Když budu citovat zde již nepřítomného Honzu Řezáče, pokud dokážete jako firma dodávat svoji práci včas, nejpozději, tak se již tím se odlišíte od 90% své konkurence. Což je docela výhoda, že asi. No, tak ve zkratce, jak to probíhalo u nás v nějakých dřevních dobách, teďka se bavíme prostě x let zpátky, byli jsme všichni na volné noze, tak řekněme, tak to jsme plánovali tak nějak jako na různých schůzkách, posílali si legrácky e-mailama, zadání e-mailama, potom co je potřeba udělat, co ještě, co už je hotový, co se dá odevzdat, kolik to bude stát a tak dále. No, časem jsme zjistili, že když děláte na více projektech najednou, tak je to neuřiditelný, že? Tak jsme hledali software, jsme našli, tenkrát to byl snad Bitbucket, mám dojem, kde se dali, kromě toho, že tam máte kód, tak se tam dali dělat nějaký issues nebo něco takového. A postupem času jsme nějak dospěli k Jiře, prostě k tiketovacímu systému. Jo? To už je docela vlastně významná věc, protože ve chvíli, když dokážete vlastně pracovní úkol specifikovat tak, aby byl dostatečně malej, tak to je velký pokrok, protože bez toho se jinak jako těžko bude potom odhadovat. No, vlastně první fázi používání tohoto tiketovacího systému, pořád vlastně, už to teda byly issues, ale pořád tak nějak jsme jako plánovali podle toho, jak projekťák ty projekty nasliboval, co kde řekl, jako že to bude hotový. Samozřejmě to nějak jako konzultoval s našima odhadama kvalifikovanýma, jako jo, to za 14 dní to se asi stihne, to bude v pohodě. Takže tady za 14 dní tohle, teď je tady tohle. No, asi tušíte, že to vůbec nefungovalo. No, postupem času jsme udělali takový objev, že termín práce vůbec nesouvisí s tím, jak ta práce je náročná. Jo? Že tím, že něco má být v pátek, to ještě vůbec neznamená, že to je realizovatelný do pátku. Jo? Tak jsme na to zkusili z druhého konce, jsme si odhadli, jak ta práce teda má být náročná, tedy kdy se jí dá reálně slíbit. Občas jsme tam dali i nějakou rezervu, v lepším případě ani to ne. No. A potom nějak jsme vlastně zjistili, že pokud budeme plánovat dostatečně krátkých intervalech, iterací, řekněme týden, 14 dnů, tak by to mohlo fungovat líp. Úkolům jsme začali dávat hodinový odhady. Což v zásadě trošku fungovalo, ale nikdy jsme nedosáhli úspěšnosti vlastně vyšší než nějakých 60-70%. Vždycky se něco podělalo. Vždycky. Jo? To máme změření, máme na to prostě data roky dlouhý.
a každý prostě se snaží jako sebelít, tak nikdo nedokáže odhadnout práci tak, aby v tom čase, aby to bylo spolehlivý. Senior, junior, je to úplně jiný. Další věc byla, že pokud někdo odhadl práci na hodinu, někdo jiný na dvě, tak potom vlastně tu práci musel dělat ten daný člověk, kdo ji odhadnul, že? Ten to bylo nepřenositelné. Takhle jsme fungovali asi 2 roky. Pořád vlastně s tou vírou na úrovni issues, až vlastně když, před rokem, bude to rok, ano, bilancujeme, jsme se rozhodli přejít na něco, čemu se říká v agilním světě story pointy. Jo, my jsme tak nějak došli k tomu, že vlastně jsme začali používat agile, používáme Scrum, tak nějak jsme k tomu jako, že když jsou na to ty nástroje a vlastně jsme s tím souhodli, že to bude OK, tak potom jsme řešili teda, jestli odhadovat v čase nebo ve story pointy. Víte, co jsou story pointy? Ano. Super. Víte, čím se liší od času? Jakože je to práce ideálního developera? Nebo to není ten rozdíl hlavní? Ne. Je to nějaký cíl, výsledek? Ne. Ne, že ten odhad je za ideálního developera versus odhad časový. I čas může být za ideálního developera. Nejsou lineární. Z toho týmu přece. Jo. Tam se přece hlasuje o tom, kolik je to. Taky, ale i o čase se dá hlasovat. Trochu hůř, ale dá. O ideálním čase, ano. A jak je časně definovaný? Story pointy, no, takhle, základní věc je ta, že story point je bezrozměrný, nemá jednotku. To je prostě story point, jo. Hodina má jednotku, to je jako minuta, hodina, čas, to je jedno, ale prostě čas versus story point. Story point nemá jednotku. Je to nějaká relativní věc, prostě relativní poměr, náročnost toho úkolu a vy srovnáváte, jestli ten úkol, který teď budete řešit, je stejně náročný jako něco, co už jste řešili, nebo násobně náročnější, nebo jednodušší. Jo? A podle toho vlastně to těm úkolům dáváte tu náročnost, ten odhadovanou náročnost v těch story pointech. Můžete odhadovat pro mě za mě prostě ve škále zvířat nebo vašich oblíbených postav ze Star Wars, je to jedno. Jo? Ale důležitý je, abyste vlastně odhadovali neustále konzistentně, a vlastně poměřovali náročnost těch úkolů mezi sebou. Co je podstatný? Story pointy, kromě nějakého časového odhadu, dejme tomu, v sobě zahrnují jednu velmi důležitou věc, a to je risk. Já jsem zmínil, že s těmi časovými odhady se nám nikdy nepodařilo dosáhnout úspěšnosti vyšší než nějakých 75%. Protože ten čas, který jsme vždycky tomu dávali, jsme považovali za nějaký ideální, ale ideální není nikdy nic. Jo? Vždycky tam se něco jako vysype, vždycky něco na vás vykoukne, něco, co jste nepředpokládali, na něčem se zakopete, jo? Máte to krásně napsaný, jste na to pyšný, pak to otevřete fíječko a jdete se to prostě to zastřelit. A takže každým úkolu je nějaký risk, jo? Buď to malej nebo prostě veliký, a to je něco, co se do toho časového odhadu prakticky nikdy nepromítne. To v té definici není, člověk na to zapomene, řekne, jo, to bude za hodinu, to bude hotový, to je v pohodě. Vůbec. No, takže důležitý je, že v těch story pointech, kromě nějaký jaksi komplexity a náročnosti toho úkolu, to jak dlouho to budu dělat, je ještě ten risk. No, a já se tím dostávám už tady k tomu, co tady mám za sebou. Tady tuhle grácku, co jsem stvořil asi před půl hodinou. My tomu říkáme greeny board. To je něco, co u nás vlastně každý týden, když na přelomu sprintu, na přelomu iterací, vyvěšujeme, aby to všichni viděli. Tady to jsou sprinty, tahle ta osa. Tady to jsme my, jednotlivci, jako co tam děláme ty věci. Tamhle to je nějaký průměr vlastně za celou firmu, to je celý tým. No a vtip je v tom, že řešíme úspěšnost toho, jestli se nám povedlo splnit plán, když to řeknu, tedy nějakým termínem, a na kolik procent. Tohleto je minulý týden. Poprvé jsme dosáhli, po roce používání story pointu, jsme dosáhli 100%. Celou tu dobu předtím, vlastně byť je to rudý, ono to vypadá jako možná hůř, než to je. Máme tu hranici vlastně toho, kde je to červený poměrně vysoko,
že 95 a níž procent považujeme za průšvih. Takže což ono jako někdy je to průšvih, někdy není, ale pro, my to považujeme za nepřijatelné. No a chci tím říct, že vlastně s těma storypointama, s tím, že vlastně do odhadu náročnosti úkolů dáváme ten risk, jsme dosáhli poprvé nějaký 100% úspěšnosti, budeme chtít samozřejmě, aby to bylo nějakým standardem a abychom se toho drželi. A tak. Protože ve chvíli, kdy vlastně nedržíte deadline, nedržíte je uvnitř týmu, nedržíte je navenek, tak jako je to blbý. Vždycky je z toho nějaký mrzení, ať už uvnitř týmu, nebo klient je rozmrzelej, vždycky je rozmrzelej projekt, jako ten to poslouchá z jedné nebo z druhé strany. Jo? No, takže takhle. No, a klíčový samozřejmě je, aby při tom odhadování bylo víc lidí. To nesmí to být závislý na jednom člověku. Musí to vždycky odhadovat víc lidí vlastně na jedno. No, takže tak.